Dobrý den. Dneska si připravíme lososa smaženého v nořiřase a těstě tempura. Je to takové hezké jídlo, zajímavé, s takovým lehkým asijským nádechem, no možná větším asijským nádechem. Pustíme se do toho, hned vám ukážu, jak na to. Začnu tím, že si tady zamíchám těsto na tu tempuru. Mám tady prášek na tempuru těsto. V podstatě se jedná o takové těstíčko, ale trošku křehčí. Těstíčko, které známe z naší kuchyně, kdy si třeba smažíme jablečné špalíčky. Jednoduše rozmíchám s vodou. Vodu přidávám postupně. Ideálně, aby ta voda byla opravdu ledová. Díky tomu potom získáme hezké dokřehká usmažené těsto. Těsto dobře rozmíchám. Hotové těsto přeliju tady do té misky. A zatím si ho nechám stát stranou. A za chvilku se k němu vrátím. Jako další bude příprava lososa. Filet lososa takhle rozpulím. Osolím a opepřím. A zabalím do té nori řasy. Tady to je v podstatě slisovaná mořská řasa. Je to úplně ta stejná, kterou používáme na přípravu suši. Kousky lososa do řasy jednoduše zabalím. Tam, kde se mi spojí, tak tu řasu takhle zaříznu. Lososa máme připraveného a ještě předtím, než ho budeme smažit, tak si připravíme přílohy. Bude to bramborová kaše, ochucená wasabi a restovaná wok zelenina. Jak si připravíme tu kaši? Jednoduše do hrnce dáme trochu smetany a mléka. A přidáme propasírované brambory. Kaši dobře ochutíme. A jak už jsem předtím říkal, nakonec dochutíme wasabi. Kaši máme hotovou. Připravím si zeleninu. Brokolici na menší růžičky. Česnek na plátky. A zázvor na nudličky. Do rozpalené pánve dám sezamový olej a postupně přidávám zeleninu. Samozřejmě i česnek s tím zázvorem. Zelenina by měla zůstat hezky křupavá, proto ji nebudu restovat dlouho. Ochutíme wok omáčkou. A nakonec ještě přidáme trošku tady té mladé cibulky. Teď, když máme všechno připravené, můžeme se pustit do smažení lososa. Mám tady v pánvi větší množství oleje. Určitě bychom mohli použít například i fritovací hrnec. Vrátíme se k tomu těstu na tempuru. Ono tou vlhkostí té ryby, ta řasa hezky zvlhne a úplně se k té rybě přilepí. Olej máme dostatečně horký. Lososa obalím v těstě a vkládám ho do vroucího oleje. Lososa smažíme podle velikosti porce 2 až 3 minuty. V každém případě by potom uvnitř měl zůstat hezky růžový. Ne úplně propečený, respektive prosmažen. Do křupava usmaženou rybu vyndáme na kuchyňský ubrousek, osušíme a můžeme podávat. Bramborovou kaši ochucenou wasabi, wok zeleninu a nakonec smaženého lososa. Tak, jak jsem říkal, je hezké, když uprostřed zůstane takový lehce nepropečen. Jídlo máme hotové. Dneska to trvalo o trochu déle, ale já doufám, že tady to možná trošku náročnější, ale v každém případě velice dobré jídlo ochutnáte. Dobrou chuť.